Už jsem tady zas. Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Proti nám. Auto. Proti nám, v lísměru. Nevidím. A moje dodávka. Je to mrdá. Krátce brzdíš, ty vole. Ty radši nebrzdím vůbec, ne. Ale až tady je třičat, co? Kurva! Píča Fábie skurvená! Prdele! Kurva, nic nevidím. Kurva, já nevím, řekl, dělám hovnu asi, do píče, ne. Vyjdeš. Píčo! Kurva, blinker používá nemůže parchant, ty vole. Kurva drát, já to kloužu, ty vole, do píči. Nedá přednost, nečumí, hlavně nečumí, kurva. Nesvítí. Do píči. Silniční porada. Debil, ty vole, musíš tam vjet, viď? Ty vole, kreten! To by to asi dělá nádherně, čověče, kurva, do píči. To asi říká každý, kdo ho potkal. Asi jo. Ty tady nikdo není. Tam, není tamhle už svodidel schovanej? A měří. Nevidím. Vlevo, už ve svodidlech, svodidlama. Vlevo, na svodidlama, to zelený. Nevidím. Vlevo, před náma, u svodidel. Aha. Nás měří. Jo, máš pravdu, já jsem se nevšimla. Namávej mu. Aha, jo, jo. To je kluci. Ale dobře, ten tady schovaný. Policajtka. Ne, ale je to dobře, že to tady měří, to jako. Já už 13 v píči, on to neudělá v žinži. No, tam ta brzdná dráha je dlouhá jako kamion. Bude ťukanec. Ještě metr tam máš. Tak, couvej. Tak, plnej rej. Tak. A couvej. Dobrý metr tam máš. Máš tam metr. Proč nejedeš, kurva? No. Hele, tady mám místo. To je jedno. Ještě můžeš, máš tam metr. Kam ty jedeš? To budeme koukat na to všichni. Tak, hele. Mě právě asi uhejbal. Ty vole. Ženská, ty vole. Tak kdyby měla kombíka, tak je normálně... Hele, tak kdyby měla kombíka, tyhle, jak je v píči.
Víš jo? Ono svítí. Tady jako na denní. To je čurák. Hej, čurák, on se jede na denní svícení v mlze. Hele, už jsi rozsvítil. Je dost taky, ty vole. Tady nasvičuješ jako co, ty vole. Čím větší debil, ty vole, čím lepší auto, tak musí postavit kroko, ty vole, fakt. Ty vole, jeď a nečum do píči. Kreten, ty vole, benga, jsi neviděl někdy benga nebo co do píči. Ješ. Mami, čumíš, vej do píče, kurva. Kreten. Co pak nám se je, traktor vezne nezapšený hovna. Co to znamená, ty vole, bohonici, brko? Ty tam budeš stát jako? Nebo na co tam čekáš? Jo, on tam jako zajede blbě takhle, aby tam jako projel kolem stromů, nebo co? Ty vole. Uvni se tak, abych se tam neprotlačil, divné, ty vole, kokote. Nemoh. Tady se vyjíždělo jinudy, než to tady otevřeli, pořádně. Než to tady vlastně udělali stavbu. Tady je nějaký divný smysl. My máme ta přednost jako kokot. Platí přednost zprava. Tak už pořádně asi. No, ale viděl mi, tam si... Ne, tak prostě nějaká holka. Tam má zrcadlo. Tak jí tam ty říká, ty vole, jdu na přednost, kurva, do píče. Ještě pojede a bude držovat tady u výjezdu. Kam jdeš? No podle mě moc nevíte, že jsou dvě, ne? Sláva. No hele, stůj. A teď. Čumí. Tady na co tam čumí, ale teda. No dobrý. Co se zváří, vole? Píče na frajera. Tady postavte, ty vole. Pomáhá ta brzdit. Jo, tak. Ty vole, jeď a nečum, kurva! Ty vole, pojeď, kurva, ty forem do piči! Tady čekaj, čekaj! Piči, kreténi! Ty vole! A všichni čumí, ty vole, někdo nejede! Chod si čumí, jak jdeme ti. A další ve světel. No, vidíš to. Zase tady jdi na tlačikolo, ty vole. Či tak na to máš do koho, že furt tlačí, ty vole. Píča, ty vole. Kurva, ty vole, ty lidi jsou v piči dole, ty vole. Jsou z toho poseru, ty vole. Dementi. Tak stane, ty vole, a... No, tam strajoč to ví, že jo. Já budu něco třeba rozsvítit. Přednost dáváte vůbec tady, kurva, kreténi, ne?
Prostě tam strčím čumák a jedu. Ježiš. To je... Ty vole vodří nebo co? Kreténe ty vole, podíváš se, dáš tam tohle. Že se rozčiluj kurva. Ty vole, minus 10 venku jak maká. To by mi jak hnulo ty vole, takhle jet na kole, ty vole, takový mráz. Ty vole, ale já jsem osvětlený a má reflexní pásky. Za to big like. And this is only the beginning. From this moment. Pesárek. Já jsem se díval, ale... Pocha! Macík! Neboj! Já rád kočičky. Takže to takhle nějaký světlo do píči, ty vole. Reflexní prvky. A hele, mece! On to pomáhá.